Hallo, ist das ein Weinchen? In Munde. Je to to víno, co jsi spřál? Zkus to. Du versuchst mich. Ty se pokoušíš mě otrávit. Jen se uklidnit. Říkal jsem ti hned, že to je zvláštní víno. Neboj se, to tě neotráví. Na chvíli usneš, no. To je všechno. Vy lumpové. Lušava. Mein Freund. Příteli, je mi líto, že musíme použít vůči tobě takový způsob. Šicien. Přesně, to jsem já. Už se to rozmluvilo, proč jsi tady přišel? Ty máš za úkol mě zatknout. Jenom je smůla pro tebe, že nemám zájem do vězení. Jen se nesměj dopředu, ještě nevíš, co se ti stane. Opravdu? Myslím, že z toho nic nebude. Na, Kleiner. Tak co, malej? Was findest du denn so komisch? To ti připadá k smíchu. My si to s tebou vyřídíme. Jestli mě chcete poslat do hrobu, tak musíte si vymyslet něco jiného. S tebou už nic není, ty už jsi skoro hotový. Proč mi nedorazíte? Naši nepřítele musí poznat, že i to umírání bude trvat dél. Mě nezastrašíte, vy dva. Radši na to myslíte, co se s váma stane. Soll ich dir was sagen? Du bist ein feiger Hund. Vy jste srabové, oba dva. Mě už nemůžeš urazit. Takový jak ty, to klidně rozmačkáme jako mouchu mezi prstama. A jestli si myslíš, že tě necháme běžet, tak si vedle. Udělejte svoje. Chci zemřít. Tak dělejte, na co čekáte? Ještě mám jedno přání. Chtěl bych smrt přijat ve stoje. Zvihněte mě, pomožte mi, prosím vás. Ať zemřu jako chlap. Splníme tvoje poslední přání. Pomůžeme ti.